samolepky Borkovec CZ. Тогда, срывая голос и не жалея нервов, ты будешь прав. Miloš Zíha, hokejový trenér, který se už trvale usadil v Pardubicích, je to ale světoběžník. Po tom, co mu u nohou leželi, po zisku titulu slovenští fanoušci Slovanu Bratislava, teď pro změnu ódy na jeho velikost pějí v ruské KHL. S podprůměrným týmem Atlant Mičišči se dokázal dostat až do finále Gagarinova poháru. Podařilo se mu něco, co dosud žádnému českému trenérovi. Přišel jsem mezi do klubu, kde vlastně byli na 19. místě, kde bylo všechno nervózní, kde bylo všechno takový úplně tichý, úplně hráči byli zklamaný obrovsky. Atmosféra taková nepracovní atmosféra, takový krizový, strašně psychicky krizový, a ještě já v této situaci jsem přišel a docela jsem přišel zklamaný, docela mě to překvapilo, ale já myslím, že po 30 minutách tréninku jsem viděl, že ty kluci mají chuť, že ty kluci jsou někde jinde a úplně jinak se to nastartovalo, úplně k jiným dimenzím. A myslím si, že to mužstvo, nebo ty kluci, kteří zareagovali jako první, mě pomohli na to, abych já začal zase žít hokejem, abych já začal zase to cítit tak, jak jsem to vždycky cítil. Začátky sice nebyly jednoduché, výsledky ale přesvědčily i ruské bose. To záleží právě na tom vedení, právě na tom, jak se domluví, jak na to oni reagují. Je někdy je vedení, který nedá vůbec nějakou šanci, nebo který ty pravomoce nepustí tak daleko, aby si mohl rozhodovat o všem. A je vedení, který ti naopak dá bezmeznou důvěru, nebo postupem času vlastně si ty pravomoce nějak upravíme, aby se to neodrazilo na mužstvu. No, já si myslím, že v Atlantě jsem přišel a tam to vedení, jako je to člověk, který dřív hrál hokej a teď je na vysokém postavení a strašně by chtěl do toho mluvit, chtěl by do toho zasahovat. Po každém zápase vlastně si mě pozval nahoru a musel jsem buď zdůvodňovat to, že jsme hráli dobře, nebo jsme hráli špatně, ale po každém zápase jsem musel jít nahoru, což mě taky jako po zápase někomu jít vysvětlovat něco není docela příjemný pro trenéra. Ale prostě tam to tak bylo nastavené, co se týče nějakých pravomocí, tak to jsem si zase udělal já, že zase do té kabiny on nechodil, přišel tam jednou, nebo pozval si jednou mužstvo k sobě před finále konference. A ty pravomoci jsem si vlastně v té kabině udělal já, protože můj názor je to, že to je moje teritorium, nebo to je trenéra, teritorium je moje. Ale trenéra, který pracuje v té kabině, tak to je jeho teritorium, on tam má vládnout. Potom ty pravidla jsou nastavené. Когда другие слишком разговорчивы и самоуверены. А третьи недооценивают соперника, считая неудачи нелепой случайностью. Мы просто должны поверить друг в друга. Не забывая прошлого, жить настоящим. И с каждой победой становиться только сильнее. Объединяя сердца, мы стираем границы. Стирая границы, пишем историю. V Čechách znají Miloše Říhu jako bouřleváka, neřízenou střelu. On si přitom prý snaží jen sjednat respekt. My jsme na ně naložili neskutečný penzum práce. Od toho, co jsem viděl ten první trénink, tak jsme to zvýšili asi o 200%, jak třeba v posilovně, tak na ledu. A bylo to pro ně hodně těžký, ale zvládli to. Prvně se toho báli, prvně pořád byly takové otázky, jako jestli nebudou unavení. Ale my jsme to dělali postupnou metodou a já si myslím, že se nám to vyplatilo a ty kluci to pochopili. Naopak, začalo je to hodně bavit, začali spolu žít, začali prostě víc v té kabině, chodili třeba 2 hodiny před tréninkem, což se málo kdy stane v mužstvu.
do kabiny, začali se sami připravovat, sami už chodili do posilovny. Po nadmíru úspěšné sezóně teď podepsal Miloš Říha smlouvu v Petrohradu. Já jsem trošku zvláštní trenér, já jsem trošku zvláštní člověk v komunikaci. Já si držím ty své pravidla právě ty kabiny a nepřipustím do toho někomu vstupovat a tam si myslím, že přišlo to, kdy jsem pocítil, že asi nebude něco v pořádku, protože jestli se takhle daří, jestli ta sezona takhle běží, já si myslím, že už dávno jsme mohli řešit problém toho, jestli zůstanu nebo nezůstanu. Ale jestli to řešíme po finálových zápasech na snídani 5 minut, tak to pro mě není řešení. Navíc takovým způsobem, kdy ti nabídnou smlouvu, kterou prostě nemůžeš ani vzít, protože už na prvním bodu jsme ztroskotali, kdy jsme se začali bavit o realizačním týmu a už první bod jsem zjistil, že vlastně můj asistent je už dávno podepsaný pod kontraktem na další sezonu a se mnou se teprve začíná mluvit. A mluvit se tak, jako kdyby tě nikdo nechtěl. A pro fanoušky Pardubic dobrá zpráva. Říha nevylučuje, že by ještě někdy rád na východě Čech trénoval. Tak Pardubice mi vlastně nastartovali moji kariéru. V Pardubicích jsem začal být takovým známějším trenérem. Pardubice mi nabídli extraligu. Vyzkoušel jsem si všechno, jsem tady doma, už jsem tady vlastně byl po třetí. Já vůbec to, co se stalo. První roky byly fantastický. Každý ten začátek byl fantastický, škoda těch konců, které byly, ale prostě já se nebráním vůbec žádné spolupráci, jestli bude zájem v Pardubicích, tak určitě, protože jsem tady doma, protože si myslím, že se nemusím za nic stydět, že co jsem tady udělal, takže jako, já s tím vůbec nemám žádný problém. Oni nepriznají druhých cvětov. Тебе больше не нужно ничего им доказывать. Просто играй ради них. Тогда, срывая голос и не жалея нервов, ты будешь прав. Поддавшись ярости, забыв о боли, ты будешь прав. А когда все решат, что ты в отчаянии, ты не сдашься и будешь прав. Вложи всю свою душу в то, что ты делаешь, и результат станет бесценным. Поверь, что нет ничего невозможного, и фортуна не посмеет от тебя отвернуться. Каждый твой промах убьет надежду. Каждый твой гол возродит веру в успех. Ты сделал все, что мог. Но сегодня ты должен сделать больше.
собрались и выиграли.